chviličku stůj. Už se zase spolu setkáváme, my upřímné máme přátelství. Ukážu ti celý Krtek a panda. Párty černobílých zvířátek. Páni, ta voní. Pojď si hrát na schovávanou. Tak jo. Skvěle, jdu se schovat. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Hehe, to jsi ty? Tak, našel jsem tě, hehe. Omlouvám se. Viděl jsem jen černou a bílou barvu. Myslel jsem, že jsi můj kamarád. Tady máš květiny. Hehe. Kručí v bříšku. Určitě má hlad. Někde jsme tu měli láhev mléka. Nevíš, kde je? Tak. Ochutnám, jestli to nepálí. Co? Ale fuj. Je to dobré. Ano, nepálí to. Na. Napila ses dost? Kde máš maminku? Maminka se ti ztratila? Dovedeme tě domů. Ano, ano. Ale já domů nechci. A proč pak ne? Jak to? Všichni moji bratři a sestry jsou krásně bílí jako sníh. Jen já jsem jiná a hrozně škaredá. Maminka se o tebe musí bát. Přesně. Co je na tom špatného? Vždyť já jsem přece taky černobílý. Ty nemyslíš, že když máš na sobě tuhle bílý flek, tamhle černý flek, tak je to dost divné? Ale vůbec ne, právě naopak. Černobílá je přece velice elegantní. A co je nejdůležitější? Mám vlastní brýle. Super, ne? I tak bych ale raději byla čistě bílá, stejně jako ostatní. Zkusíme z tebe udělat bílou kočičku. Se pěkně vyspí. Chudák kočička, neměla by být smutná, že vypadá jinak než ostatní. A určitě by si měla víc věřit. Také by si měla najít víc černobílých kamarádů. Přesně, měli bychom jí pomoct, aby se měla ráda taková, jaká je. Uděláme pro ní večírek černobílých zvířátek. Bezva nápad. Jojo. Až uvidí, kolik má černobílých kamarádů, začne si pak věřit. Pozveme všechna černobílá zvířátka na světě. Kam to jdeš? Jdu vylepit plakáty. Aha,
večírek černobílých zvířátek u Heho. Cože? U Heho se koná večírek černobílých zvířátek? U Heho se koná večírek černobílých zvířátek. Večírek, tak to musíme jít. Ale kuš, co pak jsme černobílí? A co budeme dělat? Co? To je nádhera. Počkej, ještě kousek chybí. A teď už jenom dorazí hosté. Kamarádi, proč pak stojíte venku? Pořádáte večírek černobílých zvířátek? Pořádáme, abychom zvýšili sebedůvěru černobílé kočičce. Chceme, aby přišla všechna černobílá zvířátka. My se s ní chceme také seznámit. Aha. Tak pojďte přece dovnitř. Ale na plakátu psali, že na večírek mohou jen černobílá zvířátka. Tučňák dorazil, ale dostal z toho horka úpal. A se přebyla zima a dostala z toho chřipku. Co budeme tady dělat? No, třeba... Co pak se to děje? Tada! A ještě! Je, to je paráda! Černobílá zvířátka, černobílá zvířátka! Jak je to možné? Vy jste všichni černobílí! Vítej na tvém večírku černobílých zvířátek! Doufám, že si tady najdeš nové přátelé. Ještě někdo? Měli by tu být všichni. Je tu večírek černobílých zvířátek? Není tady moje kočička? Maminka! Kočičko, konečně jsem tě našla. Mami! Moc jsme se o tebe báli. Všude jsme tě hledali. Proč se nám vůbec utekla? Myslíš si, že černobílá není tak hezká jako ostatní sourozenci? Hlupáčku, vždyť maminka tě má ráda úplně stejně, i když vypadáš jinak. Maminko, odpusť mi to. Teď už si ale nemyslím, že vypadám jinak než ostatní, nebo že jsem škareda. Podívej, kolik tady mám černobílých kamarádů. I když nejsme černobílí, jsme pořád tvoji kamarádi. To jste vy? Aby tě ostatní brali, musíš přijmout sebe sama. Hlavně musíš mít ráda sebe sama. Krtečku, moc krát vám děkuju. Pořádně si důvěřuj. Vždycky budeme tvoji kamarádi. Ahoj. Budeme kamarádi navždycky. Kamarádi navždycky. Yeah.
řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko svítí, kdo by se jen bál. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyším radostný smích.